Život ve svobodě. Návykové látky, jako je alkohol, nikotin, kokain anebo kofein, mají vliv na strukturu a funkci mozku. Působí na řadu duševních funkcí. Ovlivňují vědomí, vnímání, paměť, pozornost, úsudek, představivost i vůli. Závislosti zvyšují riziko psychických a fyzických poruch. Mezi největší světové zabijáky patří alkohol a tabák. Tak tomu ale být nemusí. Závislosti se dají překonat, i když to někdy znamená překonávání překážek. Pokud bojujete s nějakou závislostí, začněte tak, že se rozhodnete s ní přestat. A svoji vůli odevzdejte Bohu. Odborná pomoc a podpora okolí vám pomohou na cestě k novému životu. Život bez závislostí je životem ve svobodě. Začít se dá už dnes.